Lyžařský kurz 14. až 23. 2022. Bylo pondělí odpoledne. Kufry byly zbalené, příruční zavazadla a lyže také. Téměř všichni žáci osmých tříd už netrpělivě čekali na otevření dveří autobusu. Ať už nás pustí dovnitř, šumělo v davu. V tom se ozval skřípavý zvuk a dveře se pomalu otevřely. Tím začal náš lyžařský kurz. Letos jsme vyjeli do Jeseníku až ke konci zimy 14. března. Cílem byl Karlov pod Pradědem, chata na Horské. Karlov je městečko složené vesměs z penzionů, hotelů a horských srubů. Samozřejmě je tam hodně sjezdovek jakékoliv obtížnosti, také odtud bylo vjet na zasněžený Praděd. Podle lyžařských schopností jsme byli rozděleni do 4 družstev a hned v úterý ráno se začalo s lyžařským výcvikem. Protože termín byl přece jen pozdní, byl sníh pouze na sjezdovkách, ale to nám nevadilo, každé ráno byly svahy upravené. Lyžování bylo super, ti šikovnější hned využili vleky, sedačku, kotvu i pomu. Začátečníci si postupně osvojili lyžařské krůčky a dovednosti a hned třetí den už se také vozili na vleku. Lyžovali jsme 2 hodiny dopoledne, pak přišel oběd, odpolední klid, kdy jsme všichni odpočívali a pak se zase šlo na odpolední výcvik. Všichni se s tím poprali a i přes pády, trochu čerstvého sněhu a lehký vítr se všichni lyžovat naučili a dobře se přitom bavili. Každý večer jsme vyhlašovali hvězdičku, gentlemana a lavor. Zpívala se písnička, když jsem jezdil na horách první den. Konaly se přednášky, lyžařská výzbroj a výstroj, první pomoc, nebezpečí na horách. Každý večer jsme hráli hry, oddíl baví oddíl. V pátek jsme měli také karneval, kde se vyhlašovaly nejlepší masky. Hned poté následovala diskotéka a večerka. Ve čtvrtek byla příjemná změna, navštívili jsme známé lázně, Karlovu studánku a ochutnali i léčivý pramen. Každý den byl plný legrace, bohatého programu, společných her, ale i odpočinku. Celý týden jsme si nakonec užili i přes hromadnou horečku, kterou chytili téměř všichni až na pár přeživších. Ti se v sobotu zúčastnili závodu ve slalomu. Lyžařský výcvik se vydařil. Ti, co lyžovat neuměli, se naučili, ostatní se ve svých dovednostech lyžování zdokonalili. Všichni si užili hodně zábavy a tak na lyžařský kurz budeme ještě dlouho vzpomínat.